Co mi jsem to hned nevypla. Jo, už jedeme. Tak, nahráváme. Tak, perfektní blání. Jarko, se ti tam mám celou. To by byl rychlej pád teda. Takhle rychle by ještě nikdy nepadala. Tak, co blání? Super. Bolí tě nohy? To je jak na chudách, že, blání? Blání, že? To je jak na chudách. Tak. Tak, dobrý blaní. A stačí, jo? Dolů. To je papírka, co? Takhle, kdybyste byli všichni. To by byla paráda. No, na to, že má 7 rok. 20, 20. 20, tak 20.